Ahoj, děti, tak pojďme pokračovat na straně 49, nadepsané D5, druhým cvičením, slovní úloha. Slovní úlohy už jsme několikrát dělali, tak to zkuste samostatně. Přerušte video a za chvíli porovnáme řešení. Děkuji. Nejdříve jste přečetli zadání cvičení. Přečti, spočítej a napiš. No a když jste měli začít čtením, tak jste začali čtením zadání slovní úlohy. Eva dala na talíř 15 třešní. Lukáš tam dal 4 třešně kolik třešní je na talíři dohromady. Tak kdo jste měl po ruce pravítko, tak jste si třeba vzpomněli, že byste mohli tu otázku potrhnout. No a kdo ne, tak jste to udělali třeba od ruky, a nebo jste si jenom pamatovali, že ta otázka je velice důležitá. No, a teď se podíváme na řešení a jak jste mohli přemýšlet a pracovat. Tak, začali jste asi znázorňování. Takže je tam Eva a ta dala na talíř 15 třešní. To je 15 bílých koleček. Je tam ještě Lukáš a ten tam dal, přidal 4 třešně. Třešně jako třešně, ale musíme Evu a Lukáše trošku rozlišit, takže čtyři plná kolečka. Chceme vědět dohromady. Takže sčítáme. 15 plus 4. Tohle nám může pomoci. Velice lehký příklad do 10. Takže 15 plus 4 rovná se 19. No a odpověď. Možná, že jste se nejdříve vrátili k té potržené otázce, kolik třešní je na talíři dohromady. Ano, pomohlo vám to v odpovědi. Na talíři je dohromady 19 třešní. Tak, máte? Skvělé. Jenom taková provokativní otázka. Komu už se nechtělo psát velká tiskací písmena, protože umí. Psací písmo a chtěl to napsat psacím. Hmm, to je výzva, co? Zkuste tu odpověď ještě jednou napsat do nějakého jiného sešitu, ale psacím písmem.